Na to se těším, pánové, na to se podívejte, jestli tě baví tohle porodži, tak tohle to bude pecké. Ale když si to vezmeš, no, tak to museli být časy, ty bude pěkně skurvený tohleto. Víš, na co nejčastěji umírali, těch, jakoby, když tě nezabili na bojišti, tak nejčastěji si umřel. Na to, strap. Že... No jasně, no. No ale na to, že na horečky, jo. A na takovýhle píčoviny prostě. Jekra. A ty, teď si vem, když vles na takovou ženskou nějakou. No. Ta se musela odzeblit. Musela být ňamina. Musela být jahoda. Vizmarně! Já jsem to našel na PlayStationu, na PlayStationu je to za 16, ale to bych to chtěl najít na PC. Jo, už zase nemám video, že musím dál. Máš pravdu. Jo, našel jsem to, tady píšou, že jej se odehrává v Českém království roku 1403, když se pišní bohatou kulturou, oplývá stříbrem a mocnými hrady. Hra je založena na skutečném příběhu krále a jeho synů, platné šlechty a trvalých bitev. To je menší reklama. Na Kingdom. Já zabijím svoje. Jo? Likviduje všechno to. Já jsem čet zase ty bonusy a taky kraviny. Jo, jak tam máchá všeho toho sebe. Já to miluju. Se mi líbí, jak si otočí vždycky ten mech a zase kněte do toho týka, to je to. Au, jau. Obsaď zóny, no. Ty. Já chci bojovat. No vždyť jo, musíš zabrat ty zóny. Vůbec nehlídat výdok, teda. Tak to nevím, jsou nebezpečný s těma sokerama. No, vždyť může tebe to nezajímá. Vyduješ to. To, že oni jsou se mnou tady ty, nejsou. Ne, tady ty zóny musí zabrat. No, zabírá, zabral si a ty musí další zóna. A spadnu, ej, já spadnu. Tak jsou to moje ty zelený, nebo nejsou? Jsou, zelený jsou tvoji, modří jsou proti tebe. Tak on likviduje všechno. Tak teď už to vím. To já miluju takový hry, ale já bych to multiplayer ve fullu, že jo. Jsou tady nějaký ty klíčky? Klíčky tady žádný nejsou. Ty vole, tady žádný... To je tamhle, jo. Teď co to tam je? Jakube, ty hraješ DJ Zepka? Armu. No a zamíříš a pal, není. Ho, tak to mě baví. Hej. Hotový raketomet. Ale tak tady budu celý den takhle střílet tímhle cím. A o co do mě střílíš, ty vole?
Běž na ten katapult a péčkem odmáčkni a pošli katapult. To jsem neudělal, máš pravdu. Tak uděláme. To tak je docela dobrý. A kde to uvidím? Vedle toho samostřílu. No, je tam péčko a on ti to ukáže dole na zemi takovou... Jo, to jsem udělal, ono to zmizlo. No. A tak já jdu na to. Stoupni si tam a dej péčko. Máš ty pen. Jo. Tak já slezu dolů a jdu teda na ten další bod, jo. No. Tak skoč dolů, ne? Ten desel. Ten šíp, jak máš zapíchnutý tyho vzádu. Trošku jsem se netrefil, sorry. Vole, tak se nehejbe. Oj, to jsem vyzbrně. Ty útoku, který bude dobrý. Už to umím. Au. Ještě to použít v boji. Ty vole, dobrý týpek. Hej. Ale kluci, tak já jdu radši pryč. Blbně to je, já jsem tak nemyslel. Co mám měla tady? Chránice, drobec. Ano, tak. Tak dobrý, tak jdeme do nich. Tak pojď, kamaráde. Teď ti to tak lehce neprojde. Pojď. Má dvě sekery, víš? Ty vole, to byl dobrý útok. No, bezpečný to vikingové, no. Co, ty jo, má tu sekeru dobrou. Tak pojď. Ty se počkat, až zaútočí a jít na něj. Co vidu? O tři. Na, tady máš. No. Tak ho napíchne. A všimnul jsi, že když to zabereš, jo, tak ti to vždycky no. Doplní zdraví. Na těch zabraných bodech, když se tam dostaneš, až budeš hrát proti ostatním hráčům, tak vždycky to bude doplňovat to zdraví. Tak pojďte, kluci, ven. Pojďte ven, já se tam... Tam vám to nějak smrdí, asi jste si tam prdli. Au. Je vás hodně vysmrdí. Pojď, pojď. Je tady někde musí být nějaký, protože to... Jo. Hele, ten skrat grafice, hele. Jo, tady máš taky ten katapult. Katapult? No. Jo, no tak ho použij. Ale máš zase nový bot, jo, nový úkol. Jo, koukám. Au. Ty vole, kolik musel mít kilo? Dvojkou to přivolává. Jo, koukal jsem. No, tady je jednička, dvojka, no. Jo, tady musím ubránit tohle. Říkáš, že zelený jsou moje, jo? Jo. O, vy jsi barně. Použij ten katapult na mě. Rozsotáš ty velký a... ty malý si potom podáš.
Oh. Hustý, hustý. I svýho jsem sundal. Ejch je, ejch, hodně, kámo. Proto jsem ti říkal, že používáš ten katapult. Au. Hlídej si výdrž. To jsem zvědavý. Tak rozebereš tuto tu ženskou. Au. Ty vole. Au. Ty vole. Musíš se víc bránit, no. Malý, máš malý reakce na bránit. Hustý, hustý. Takový palcátní, viď? Ty král. Můj nakoutil, viď? Tak jo. Takže to, já si myslím, že tohle co by mělo stačit. Aspoň všechny aspoň viděli. Jsem teda fakt borec. To fakt umím. Že to fakt umím teda. Ale to jo, jakoby necítíš to? No to strašně vynikající teda. Líbí to nikdo nezahrál. To snad možná jo, ale to je pán Bůh. ten nejdeš na YouTube, pán Bůh pak já. Ten na YouTube nechodí. No třeba jo, nikdy to. Tak jo, tak já to tady ukončím. Kdo myslí, že tě sleduje do je to pravda. Maniak má armu trojku, mi tady vyskočilo. Vůbec maniaka neznám. Dobrá, dobrá. Tak se mějte lidi, čau. Tak se mějte teda, čau. Jako hra, to je dobrá, jako graficky to je pěkně udělaný, fakt jako. To jo, málo, ale... to málo, ale a to málo, o který hře to řeknu. Jo, většinou ty hry stojí za hovno. Jenom ten úvod je vždycky dobrý, ten stojí jakoby za řeč. A to ostatní, jo, je úplně k hovnu. No prostě... ale tady ta, je to pořád to samý dokola. To je prostě, jak to je jakoby bez toho, tak je to na hovno. Tam není volno, tam není nic, ale jako vypadá to pěkně, no. Na to, aby si zařádil, tak je to dobrý. Tak co navrhujete? Dáme DayZ? Tulák je kde? Tulák nejde? Dole! On je mutlej, ne? Ne, já jsem ho viděl, vole, hrát do armu, že jo? Nebo počkej, já se kuknu na Steam, jestli hraje. Ne, ale jak když jsem sem přišel, tak měl zaplou armu. Ne, teďka je tulák nepřítomný. Tuláček tuláčkovej. Jo, to jsem koukal na tom, no ano, máš pravdu. To může být pecka, viď?
To bude pecka, já jsem viděl, jak dělají ty normálně ty bitvy, jakoby, ten no. Boj. Oni mají halu a tam mají ty snímače a všechno vlastně snímají normálně jakoby z živých lidí. To není prostě animace a tohleto, ale prostě je to fakt živí lidi, že brali ty meče a byli ty souboje a dělali to profíce, víš co. Na to. A má to být fakt jako mazec. Jsem viděl ty ukázky a tohleto, ty první dojmy ze hry, jakoby co novináři hráli, tak říkal, že je to pecka. A viděl jsi, ale víš co to je, zvednout ten meč a máchnout s ním, ty vole. Já vím, na vesnici byl týpek a ten vyráběl luky. Luky. Měl udělaný luk na svoji vejšku a zkoušeli jsme s tím střílet. A ono když střílí starým lukem, on tam není normální tětiva, ale tam je prostě jiná tětiva, úplně nějaká po domácku dělaná, taky jako jak to dělali tenkrát. A on má k tomu i kožený takový mrzák, prostě to máš na ruku, na podloktí. On říkal, že kdyby si to neměl, tu kůži na tom předloktí, a chtěl by si vystřelit s tím lukem, tak by ti to mohlo vytrhat normálně šlachy. Ty piče. Když to opře prostě po ruku, tak to normálně vytrhá šlachy. Předtrhátí je to. Takovou to má sílu. A on na svoji vejšku, on měl skoro 2 metry, a když jsme si půjčovali ten jeho luk, tak jsme ho napli tak na polovinu, a skoro ani ne. On říkal, jako napnout ten luk, to je umění. Musíš umět, vidí je to. A víš co, ty vole, ono to muselo být prdel, protože trefovat se, ty vole, to jsi jako, sorry, ale. S tím lukem na 10 metrů, on měl menší a s tím lukem na 10 metrů trefíš úplně krásně se. Na 10 metrů, na 15 metrů to úplně nádherně se trefíš. To věci, ty vole. A můžu ti říct, že to jako, je to mazec s tím střílet. On říkal, že ty lepší lučišníci 8 šípů dokážou udržet ve vzduchu. Než dopadne ten první, co vystřelí, tak vystřelí pších 7. Jo. No, tak to jsou věci, jo. To musí být mazec, to musí být rychlost. My jsme to zkoušeli, já jsem dokázal vydržet ve vzduchu 3 šípy. On to zkoušel a dokázal vydržet ve vzduchu 6 šípů, jo. Ale to byla rychlost, to ti říkám. Hele, a kolik je těch šípů v té brašně, co má třeba na ramenu, na rameni? To záleží, jak máš velký ten toulec. No tak já nevím, kolik jí tam tak může být. 20? No, no to možná ani ne, 15. Max. Tak já bych vzal těch 15 šípů, tak bych je vzal do dlaně a vyhodil bych je. On říkal, že ty toulce to většinou v těch se jenom šípy přenášely. Oni to normálně takhle na zádech nenosili. Ne. Ne. To je jenom prostě ve filmech. To by oni většinou měli na těch hradbách měli normálně udělaný taký velikánský koše a v tom byly ty šípy naskládaný, že když někdo jakoby útočil a z těch prostě košů to brali a těma toucema nosili normálně děti, donášeli nový šípy. Upeče. To věci, víte, vole. Tam to on vyráběl, na kšeft vyráběl normálně dřevěný mísy a nádobí prostě. To bych tam chtěl vidět toho, vole, obejdu, vole. Obejdu běž pro šípy, já ti seru, vole, a nikam nejdu, vole. Obejdu běž pro šípy, nejdu, vole, či vole. Ale obejdu, tady to, pokud nám prostě kajdu, pro šípy. Já mám seru, vole. Já mám seru, tam sami, vole. Počkej, já se tam nalutím a jo, mezi tím by tam pobíral tam, co by tam pochcípali. Jo. Tak trýmuješ, protože se mi to neukáže. Jo, protože máš soukromej, vole. Tak soukromej to neuvidím. Jo, já to vidím, hele, tady ten. Co mají odběry, tak to vidíte. Jo, vidím. Já mám odběr a nevidím to. Já to vidím. Mě to vyskočilo. Ale víte, co mi dělá YouTube-ko? Tu nastavuje mi kvalitu na 480. Jo, oni to prostě to.
teď jak jsem koukal na tebe do Gku, no. Koukal jsem předtím na videa, tak normálně jsem koukal ve Full HDčku, že jo, v klidu všechno. A najednou koukám a říkám, to mám nějaký rozmazaný, co se děje? A normálně na 480 mi to padne. Jestli mám problém s připojením deska, nebo já nevím, proč mi to dělá. Jo? A nedělalo mi to, až dneska mi to začalo dělat. Jo, mám odběr všechno. Mě to normálně jsem dal YouTube a hned jako první mi vyskočil. Jakub, že streamuje. Ty hraješ DayZ-ko, jo? Ne, to je Arma, vole. To je Arma a on svým traktorem. Ha, to je kokot. To je Arma Černarus. Jo. Hned mu tam dáme like. Jo. Já bych řekl, že ten traktor by měl právě vydržet víc jako. Tam. Jak je přejíždí, ne? Hele, ty jsi byl se mnou, jak jsme skurvili ty auta, jak to bouchlo. To byla někdo jde naproti tobě, ne? V tomhle se jsem viděl světlo. Já taky. No ale on to... Jo. Aha. Tak jo, když to říká, tak to tak asi bude. Jo, jako, koukám, že tam pořád problikává nějaké no. Jako zimní mapa je zimní mapa, to vypadá pěkně. Tvé, zdá se mi to, nebo tvé, že tam se tam problikne na tý plnici normálně bílá čára, jo? Takže? Oni jak to mají napojený, jo. Mě tam nejde... To jsou ty cheateři, no, jasný. Ale mě tam nejde dát to, já mám asi taky dojebanej ten... Na kolik to streamuješ? 480. Jo, dobrý, ty. Jo, já jenom kvůli tomu víš, protože říkám ty vole. Ona ta Arma hrozně žere, veď. No já jsem to zkoušel normálně streamovat a můžu ti říct, že normálně mi to běží na nějakých 75 fps. Když jsem dal streamovat, tak jsem měl 20 fps, to jsem čuměl jako. Hrozný propad. To je hustý, jaký jede po tom lese a jak se ten maják otáčí, jak to prosvětlí, ne, všechno. No, a ty stíny, koukáš no, na to? Jo, pěkný to je, no. Tak už to převráť. A ty ho můžeš tím traktorem otáhnout, jo? Jo. Ale víš, jak to dopadlo? Předtím. Ty král. Když zajedeš do moře, vyjedeš s tím? Asi ne. Jo, tak to zkus. To věřím, jo. Nevidím právě. Já to taky nevidím. Není vidět. Máš to ořízlý. Ale jde vidět traktor všechno. Jinak všechno jde vidět, jenom ten spodek nejde vidět. Když vystoupíš, jo? Co tam před tebou na té silnici bliká to záděž? To je ten maják. Ne. To je něco jiného.
Hele, a zapni pohled ze, jakoby z toho traktoru. Ještě nevidím. Jde to vůbec zapnout? Jo, jo, jde. By to mělo být zapnout. No, ono to má zpoždění chvilku. 15 vteřin asi. Rozstřílený přední sklo. Jo. Brm. Dobrý to je. Já to pěkně. To je zvuk toho traktoru, to jo. Počkej, já to nemám to upuštěný. To je jak to, vole, zvuk, jak když se valí tsunami nebo něco takového. To je prostě český zator, no, klasický. Když ti střelí do světla, zhasne? Jo. Jo? Dokola, když střílíš, tak se propíchne. Vypustí. Když střílíš...